Milane, ty jsi byl s Janem Kollerem na hrotu útoku českého národního týmu 8 let. Samozřejmě určité pauzičky tam byly, nehráli jste vždycky spolu. Ale byl to pro tebe ideální parťák na hřišti a ty pro něj? Tak vlastně já jsem měl původně v repre roli žolíka, že pan Birkner mi ho přišknul a potom až vlastně se to startovalo tím eurem. Já jsem, mě pomohlo ty dva přátelky před eurem, kdy jsme hráli s Dinem spolu. Věděli jsme, že první zápas hrajem s Lotyšema a že asi budeme hrát na dva útočníky a už nám to potom zůstalo, nám se to povedlo, obou dvou ten turnaj, škoda, jsme to nevyhráli, ale s Dinem se hrálo výborně, on na něm visel vždycky třeba, jak jsme hráli proti Holanďanům, ten stám, že jo, to bylo taky, to byl druhý golem taky zvíře, Dino se s ním prál a já jsem to vždycky kolem pozbíral a snažil jsem se, tehdy ještě, jak jsem byl rychle, tak jsem se snažil jakoby tu obranu roztrhat těma náběhama, no to vždycky po mě chtěl pan Brickner, abych to roztrhal těma náběhama a Dino prostě byl soubojový do těch centrů a do těch dlouhých nakopávaných míčů. No. Já na to strašně rád vzpomínám. Paradoxně mě to bránilo jako se dostat do reprezentace, ale... Myslíš jenom tohle, jo? No tak protože jsem jako měl tu konkurenci v něch dvou, ale vy jste mě tak bavili, vole, jo? Jako fakt to bylo dobrý a ten turnaj byl skvělej a mě to prostě vyhovovalo, ten Dino, takovej ty to, omlouvám se, jo, vysoký, škaredej, malej, rychlej, hezkej, víš, jakože, a teď ta kvalita, Dino, prostě všechny hlavy a to mě to tak bavilo v tom nároďáku, že na to strašně vzpomínám. A třeba se k tomu ještě vrátíme, Paťa Šík. Anderlechtu třeba to Kolle Radzinský, to fungovalo. No, Radzinský, ano. Tam nabíhal, já jsem to hrál s nima, takže... Když ty chlapci mi říkali, jak se to brání, já říkám, to prostě nejde. Chci střídat. A nepostrádal si Dýna na té klubové scéně? Není to škoda, že jste spolu nehráli v klubu? No, tak většinou na té klubové scéně, potom my jsme hrávali spíš na jednoho útočníka, ať to bylo v Anglii, občas nějaké zápasy, jo, ale v Turecku taky, já jsem měl zase na druhou stranu štěstí v Turecku, že jsem měl pod celou Lincolna, jo, to byl fotbalista a já jsem mu ještě tehdy dával $1000 za asistenci, takže ten hledal jenom mě jakoby na hřiště, protože já jsem měl za goly bonus. No, mě to nenapadlo, tyvo. Já jsem neměl $1000, že jo? Protože já jsem měl za gol bonus, jo? Aha. A já jsem měl tehdy $5000 za gol v Turecku a já vždycky říkám, hele Linky, hledej mě, dostaneš $1000, takže on prostě nehledal nikoho jinčího, nehledal mě. Po zápase dvě asistence, já jsem mu to vysázel, všichni jsme byli spokojení. No to je ostravská večuranost, tohle, to je dobré. To je dobrý, jo. A můj táta byl obchodník, takže jako to... A Petře, se to učil. Lincoln to byl ten americký prezident, jenom informace. Vím, že to je auto, ale nevěděl jsem, že to je fotbalista, ale... Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.